Ahoj, zdravím Zervandy. My teď jdeme s Pastorem právě do obchodu a chci vám ukázat, co máme v plánu dělat potom pravidelně. Jakmile pekárna bude hotová, tak chceme ten chleba, který budeme mít vlastně navíc, tak ho chceme rozdávat těm, kteří potřebují. A teď, jelikož ještě pekárnu nemáme úplně dokončenou, tak jdeme koupit chleba a navštívíme 5 rodin a ukážu vám, jaký budou reakce. Teď kupujeme chleba za asi 5 euro. Za 5 euro nakoupíme spoustu chleba a chceme to donést do 5 rodin. S vlastní pekárnou chceme tohle dělat pravidelně, takže aby pravidelně jsme mohli dodávat chleba těm, kteří si ho nemůžou dovolit. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you. Vstoupáme k druhé rodině. Chceme navštívit druhou rodinu a dát jim chléb. Myslím, že maminka tam není, že tam budou jenom děti, ale uvidíme. Není tam ani, nevede tam ani cesta, tak musíme jít tudy. Jdeme do třetí rodiny. Když vidíte, v jakých podmínkách žijou. Tady maminka sama s 11 dětma. Manžel je pryč, nikdo nemá práci. Elektřina, voda, nic takového tam není samozřejmě.